Po této ulici se Zegbel jezdí na Vysočanskou radiálu. Od 20. srpna se tudy ale nedostanete. Kvůli budování přípojek nedaleké hasičské zbrojnice bude totiž část budovatelské ulice v tomto místě uzavřena. Na dálnici se nejlépe dostanete ulicí Kbelskou. Trasa autobusové linky 201 bude po dobu opravy takzvaně rozseknuta vejpůl. Autobus bude končit tady za přejezdem. A odsud budete muset po dobu opravy popojit zhruba 300 metrů k plynárně, kde bude navazovat autobus na Černý most. Oprava má trvat 10 dní do 30. srpna.